A teďka mi, po případě na YouTubeku, ale zejména teďka vy, co jste se mnou online tady v chatu, co třeba více o antickém Řecku? A co je podle vás ten hlavní důvod, proč Řecko, ačkoliv na tom mělo schopnosti, tak se nestalo nikdy světovou říší? Protože když se podíváme na říši římskou, dámy a pánové, říše římská byla ve své době skutečným hegemonem. A prakticky vládla známému světu. Někdo sice říká, že taková Čína by tomu mohla konkurovat, nutno konstatovat, že v éře své největší slavy, v éře největšího vrcholu, by si dokázali Římani podmanit i Čínu díky tomu, že jejich militarismus nebylo standardní vojenství, ale bylo to. No, byl to vlastně soudobý průmysl, jestli mi rozumíte. Že pro Římany bylo vojenství do značné míry to, co bylo pro nás teďka, když se to považovalo za zcela regulární součást společenství. A říše byl to taky jeden z těch důvodů, proč mimo jiné taky taky dobrá taktika pokročilé technologie, ale byl to jeden z těch důvodů, proč dokázali Římani si podrobit takový území, jaký si podrobit dokázali. Víte, co bylo velká výhoda Říma? Velká výhoda Říma bylo to, že kromě vojenství jako součást, řekněme, průmyslu, a tady se samozřejmě bavíme o průmyslu v prvním století našeho letopočtu a průmyslu velmi, velmi rané formě průmyslu, ale Římu taky pomáhalo něco. Když se podíváte na římský vojáky, takže prostě římští vojáci, samozřejmě tady na těchto fotkách jsou takový specifičtí, ale když se třeba podíváte, všichni znáte Asterix, takže prostě římští vojáci byli specialisti. Těžko, těžko pravit, že měli sjednocenou uniformu, no to bylo taky trošičku komplikovaný, ale opravdu ty speciální jednotky se o to aspoň pokoušely a tady se fakt bavíme o profesionální v armádě v době, kdy prostě profesionální armáda patřila do řádu fantasy, do řádu legend. Měli něco takového Řekové? Položme si tuto otázku. Měli něco takového Řekové? Měli, dámy a pánové, měli. Teď se bavíme o hoplitech. To byly naopak řecký speciální jednotky, které bojovali ve falangách. A falangy byly velmi efektivní způsob boje. Římani měli oproti tomu manipuly, jestli se nepletu, a bojovali trošičku jiným způsobem a historická teze ukázala, teďka po mně nechtějte, možná to někdo z chatu může vygooglit, kdy se právě řecká falanga a římský manipul střetl v boji a ukázalo se, že ten římský způsob je efektivnější. A k tomu se ještě dostanu. Možná si říkáte, že vám toto trošičku vypadá jako povědomě. Když se podíváte tady na naše milé Spartany ve filmu 300, bitva u Thermopyl, tohle měly být plítové, ale oni je dali takhle eroticky. Tohle je prosím ze toho důvodu, proč jsou oblečení takhle. Na oblečení, kožený tanga, to je velmi, velmi, velmi mírně řečeno, ale ten film vychází z komiksu. A ten komiks nepočítal s realističností nebo s nějakou historičností. A druhá věc je taková, že ten komiks vycházel z nějakých, jestli se nepletu, barokních nebo dokonce klasicistních maleb, na kde byl Leonidas prakticky nahý. Protože víte, že nazí nebo téměř nazí lidé, to je pro specifickou část malířských dějin hrozně typický. Předpokládám, že za nahé obrazy snad nedostanu ban. No a tak co tohle se prosím inspiroval autor komiksu. Hoplíti byli skutečně velmi efektivní pěchota a hlavně to byla těžká pěchota, jo, na svou dobu. A proto taky byli třeba Řekové tak efektivní proti Peršanům, který ano, měli obrovskou armádu, ale to byli většinou lehkooděnci a měli přesně takovou tu armádu, kterou používala později Osmanská říše. Prostě obrovskou hlavatou útočnou sílu, kde bylo 10 000 hlav, když jako 100 000, myslím, že měl do buď Darius nebo Xerxes při invazích do Řecka, jo, a prostě. Jistě víte, že se tradovalo, že když bude perská armáda pít z jedné řeky, tak z té řeky zmizí voda. A že když pochodují, tak je to jako malý zemětřesení. Prostě díky tomu, že Peržani ovládli vlastně střední východ, tak dokázali stejně jako později Osmanská říše dát dohromady obrovskou armádu. Jo, ale stejně jako Osmanská říše až tak moc neřešili profesionalitu. Což je taky důvod, proč potom dostávali jak Osmani, tak Peršani potom od těch států, kteří měli profesionální armádu, často klepec, viz Jan III. Sobieský. Hoplití byli těžší pěchota než Římani. Římani měli pouze těžkou jízdu. No, Římani hlavně v začátcích spoléhali na lehkou jízdu, která je podporovala. Aha, třeba měli kopínickou jízdu. To se docela spálili u poslední punské války, myslím, u toho Hannibalova tažení. Každý z vás určitě zná bitvu u Thermopyl, až tam bojovalo 300 Spartanů proti obrovské přesile Peršanů. Ty čísla nejsou tak pravdivé, protože si nepamatuju, jak tam bylo kolik, 5 000?
7000. 7000 na straně řeckých spojenců, mimo jiné nejen ze Sparty, ale i dalších. Když se nepletu, tak myslím 300 tam bylo těch hoplítů spartských. A jak sami vidíte, tak ty počty jsou tady docela brutální. Když jsme u toho, tak taková věc, spousta lidí zná Termopily, ale neuvědomuje si, že tady šlo o vítězství Peršanů. A to z jednoho konkrétního důvodu, protože Řekům tady nešlo o vítězství, tady jim šlo o to především zdržet perskou armádu, aby se stihli evakuovat Atény a aby se Řekové připravili na bitvu, což mimochodem zabralo. A není to by the way poprvé, kdy díky profesionálním řeckým armádám dostali Peršani totálně přes držku, třeba bitva u Maratonu. Maraton, vítězství Aten, 9 až 10 tisíc Atenianů, 1000 palajckých proti, 25 tisíc pěchoty, 100 tisíc námořníků a veslařů. No, tady u této bity vlastně šlo o to, že tady se Peršani vyloďovali a Řekové na ně prostě vlítli. Na této bity je nejvtipnější to, že se jí neúčastnili Spartěni, protože měli náboženský svátek a přišli až po bitvě, tak a byli hrozně zklamaní, že musí gratulovat Atenianům k vítězství a protože se chtěli taky zapojit. No, ale to je smolík. No, zkrátka dobře, hoplíti byla totální elita, která bojovala ve falanze. Falanga byl ten způsob boje, jo, tady tam je pěkně zaznamenaný, kdy byla velmi těsná formace vojáků, tady teda nemají štíty, jo, ale která používala dlouhý píky a která se vzájemně kryla. A tímhletím, tohle byl prosím ekvivalent tanku, zejména tady tohletou falangou prosluli Makedoniani. A to tady mám ukázku z filmu, který jako není moc dobrý, ale ta ukázka použití falangy je tady moc pěkná. Tady je to možná trošičku rozdělený v té bitvě, prostě cílem falangy bylo to, že to byla těsná formace, na kterou prostě nešlo útočit, protože ačkoliv byli zranitelní z boku, tak falangy bojovali vedle sebe, kdy se kryly a z boku je potom ještě kryly posily, křídla, což už nebyly falangy, ale mobilnější vojáci. Tohle se strašně špatně prorážilo, protože kdokoliv se přiblížil, tak dostal buď těma píkama od první řady, anebo píkama od druhé řady, který byly tady, nebo píkama od třetí řady, který byly víc tady. Takže prostě kdo se přiblížil, dostal píkou přes píču. Jak jistě tušíte, tak problém falangy by mohlo být zranitelnost vůči šípům, proto měli taky ty štíty. Taky proto taky bylo ideální podporovat nějakou lehkou jízdou, která mohla případně napadnout lučišníky. Tady to je jedna z největších a podle mě největší ukázek vítězství proti obrovské přesile, kdy Řekové pod vedením Alexandra Velikého s nějakýma 47 tisícima vojáků úplně rozdrtili armádu velikosti 50 až 100 tisíc mužů za minimálních ztrát. Díky čemu? Díky tomu, že měli profesionální armádu a falangu. A tím se dostáváme prosím k jádru věci. Jak je sakra možný, že když Řekové byli takhle schopní a ta falanga byla vlastně tank své vlastní doby a dokázala napáchat v řadách nepřátel obrovský škody, protože to jako bojovat proti falange, když sami falangu nemáte, to je něco, to nechcete. Protože, a já vám tady ukážu ještě jedno video, který je podotýkám takový, docela dost přehnaný, je to ze hry, takhle to v realitě nebylo, ale stojí za to se na to podívat, prosím. Borec poslal bandu naháčů proti falange ve hře, no. Není to zase tak předaný, protože jako naháč nebo borec v obyčejných hadrech. Jo, takhle to prosím nebylo, okej. Okay. Že by to bylo až takhle destruktivní, to v žádném případě. Ale jako pocitově, jako když vlítnete přímo proti falange s těma napředníma píkama, tak vás to prostě sejme. Jak jste mohli vidět tady, to je prostě tvář prozřeného muže, když prostě vidí destruktivní sílu falangy. Ta falanga měla taky obrovský morální dopad pro ty vojáky, protože už to nešlo o to, co bylo hrozně typický pro spoustu bitev nejen ve starověku, ale i ve středověku, novověku a dalších událostech, že se prostě proti sobě poslala horda vojáků a bíte se, dokud to jde. Prostě falangy byly organizované skupiny pochodujících vojáků, kteří věděli, že musí spoléhat na svoje spolubojovníky a sami musí mít odpovědnost za svoje spolubojovníky, což byla obrovská morální špruha. A jak jste tady viděli, jak se vzájemně pozbuzovali a jak se říká war cry, nevím jak je war cry česky, prostě bojový pokřik, jak se vzájemně dodávali sílu k útoku, co samozřejmě byla taky obrovská morální špruha. A tohle vám prostě normální neorganizovaná pěchota neudělá. A přesně jak píše Nanook, falanga v podstatě byla jako samostatný vojenský celek, že to bylo, jak říkám,
v podstatě tank. Tank své doby, samozřejmě bez kanonu. Protýkám, berte to jako obrazné přirovnání, ale zatímco po normálních, zatímco prostě normální vojáci byli prostě normální vojáci, tak Falanga byl jeden obrovský voják, když to trošku přeženu. Jak se mi můžete vidět, tak Řekové ve své době dokázali si namazat na chleba obrovskou perskou říši, která neměla takhle dobře organizovaný armády, neměla speciální jednotky, neměla pořádnou profesionální armádu, pokud nepočítáme nesmrtelný, a nesmrtelní nedosahovali ani zdaleka takových kvalit jako hopiliti. Protýkám, nesmrtelní se jim říkalo, protože to byla jednotka o stálém počtu vojáků, byla to elitní jednotka, která v první řadě taky sloužila jako bodyguardi perského krále, ale účastnila se samozřejmě bitev jako samostatný bojové jednotky, ale nesmrtelní se jim říkalo, protože když nějaký člen té jednotky umřel, tak okamžitě nahradil další, takže v podstatě nesmrtelní jako bojová skupina nemohli nikdy zhynout. To by člověk musel vyvrátit celou perskou říši, což přesně udělal Alexander. Ale aby to Řecko někam dotáhlo, tak by ho musel Alexander a jeho otec sjednotit. Chtěl bych říct, že tohleto v žádném případě nezobrazuje, jak moc Řecko bylo rozdrobený. Tady máme akorát Spartu a spojence a Ateniny jako spojence a neutrální státy. A tady se bavíme prakticky o tom, že každý město byl samostatný stát, neboli polis. Říkalo se tomu řecký městský stát. A Řecko bylo rozdrobený na mangatý státy, který prostě spolu často vedli válku. Jindy zase obchodovali, jindy zase vedli obchodní bojkot. Prostě do značné míry bylo tehdejší Řecko jeden velký mes. Je to přesně to, co jste říkali na začátku. Ano, Řecko mělo ambice udělat stejně velkou říši jako Římani. Měli na to technologii, měli na to logistiku, měli na to sílu i schopnosti. Když si dokázal Alexander během krátké chvíle namazat na chleba obrovskou perskou říši, dokázal by ovládnout celý středomoří stejně jako Římani. Ale prostě problém byla ta nejednotnost. Ono se to šíleně ukazovalo právě v řecko-perských válkách, když Řekové viděli vnějšího nepřítele, tak byli ochotní spolupracovat proti právě něčímu zlu a díky tomu ukázali tu svou sílu. A právě díky tomu vůbec mohla vzniknout Alexandrijská říše, protože Alexander, teda protýkám spíš Filip, jeho syn to dotáh, díky tomu prostě Makedonie dokázala sjednotit Řecko, což byl ten základní kámen úspěchu pro pozdější dobytí a vyvrácení perské říše. Ještě nezapomeň, že Řekové měli lepší námořní jednotky díky řeckému ohni. To trošku předbíhá, řecký oheň je dost mladší. Ale je pravda, že Řekové měli lepší námořní jednotky díky tomu, že jejich loďstvo na rozdíl od toho perského bylo rychlejší, mobilnější a dokázalo dělat poměrně efektivní útoky. Jak se tomu se neříká parírování? Tomu parírování je protiútok mečem. Jak se říká sakra tomu, když zaútočíte, když se svůj lodí pálíte do cizí lodi a počkejte, tady to je, já si vzpomenu. Taranování. Řecký lodě a obecně antický lodi měli takhle přímo takový zub, kterýma to mohli nabrat. Zde to ono nešlo o kamikadze, ty lodě k tomu byly jako přímo nastavený a třeba Římani měli potom i můstek, který jakoby se překlopil na nepřátelskou loď, aby pěchota mohla zaútočit. Knedlíček píše, že v době nástupu Alexandra Velikého na makedonský trůn představovala Sparta ještě stín své někdejší slávy. On byl problém a to byl taky jen z důvodu, proč jsem si vybral tady tuhle tu mapu, která sice ne tak úplně ukazuje rozdobenost těch států. Znovu říkám, tady máme Spartu a jejich spojence, Ateny a jejich spojence a tady je to obrovský množství nejrůznějších polis. Tohle je prostě peloponeská válka mezi Spartou a Athénama. Athény tuto válku prohrály. Jednak díky tomu, že Spartani byli prostě elitnější, měli prostě k dispozici elitnější armádu, ale především kvůli tomu, že v Athénách řádil mor, na který umřeli Perikles, a díky tomu měli Athéňani zásadní problém tu válku vést do budoucna. Spartani v této válce teda zvítězili, ale velmi je to vyčerpalo. Problém byl taky ten, že Athény v té době prakticky díky Spartě upadly v zapomnění. Třeba Athéňani si museli zbořit své dlouhé zdi a čekaj, to bych vám taky rád ukázal. Tady měli prostě Athény způsob, jak se snadno dostat k přístavu, prostě, že měli takové dvě zdi, díky kterým mohli úplně svobodně cestovat mezi přístavem a zpátky, aniž by si museli dělat a lámat hlavu s nějakou nepřátelskou armádou. Tady je možná docela užitečný vynález, nicméně po prohrané peloponéské válce tohleto museli Athény zbořit. A jestli se nepletu, tak mám pocit, že nemuseli dokonce i spálit loďstvo, sakra. Ano, dlouhé zdi byly srovnány se zemí a
Atenský námořní spolek rozpuštěn flotila byla s výjimkou 12 lodí odevzdána vítězům na, no, a na rozkaz Lysandrů spálená. Tak si to pamatuju správně. Proč to byl problém? Byl ten, že díky tomu, že Spartani prakticky totálně zdecimovali druhý nejsilnější řecký stát v oblasti a sami s tou válkou pekelně vyčerpali, tak teda té šance využila Makedonie, která sem vpadla, ovládla Řecko a díky tomu sjednotila tu obrovskou sílu, kterou měli Řekové k dispozici k pozdějšímu rozvrácení Perské říše a k tomu, že se dostali až k Indii. Vtip je ten, že Alexandr byl hlavně především sjednotitel té řecké síly. Byl taky výborný strateg, ale nebyl to jediný výborný strateg v dějinách Řecka. Kdyby tohoto Řekové dokázali o staletí dřív, klidně z nich mohla být Římská říše dávno před Římem. Takže zkráceně, abychom odpověděli na otázku, která padla v úvodu tohoto videa. Mohli Řekové skutečně ovládnout Středozemí a stát se Římskou říší? No, vezmeli v potaz, že barbarský kmeny, se kterými se musel vypořadovat Řím ve své době, byly v této době ještě slabší a ještě rozdrobenější, pokud vůbec existovaly. A když vezmu v potaz, že po podrobení Perské říše už zrovna moc konkurentů v oblasti nebylo, tak Řekové se klidně mohli stát Římskou říší a klidně mohli předznamenat vznik Římské říše, možná v nějakým alternativním vesmíru k tomu vážně došlo a Římská říše potom vznikla z Řecké říše. Stejně jako pozdější Byzant vznikla z Východořímské říše, tak stejně to mohlo být i s Řeckem a pozdějším Římem. Nutno konstatovat, že Řím měl možná trošku lepší konec než Byzant, aspoň si udržel vlastní město, ale to už je úplně jedno.